U Štěpánka to začalo, to jeho onemocnění, zhruba když měl 12 let. Byl na táboře ze skautu, nebylo mu tam dobře, odvezli ho do nemocnice, ale uzavřeli to jako nějaké přitížení ze slunce. Asi po třech dnech nám volal pán ředitel ze školy, že Štěpán rozhodně zdravým dojmem nepůsobí, že se v lavici třepe, že není schopný zvládnout schody a že si ho máme nechat doma. Bohužel se nikdy nepřišlo na to, co Štěpánkovi je. A že by ses na nás kouknul? Štěpi, co? A že by to bylo tím, jak tě hladím po té noze? Samozřejmě Ondrášek nám pomáhá skoro se vším, to od vybavení zdravotními pomůckami, po to, že vlastně tady chodí samozřejmě sestřička, paní doktorka ho kontrolovat, chodí tady fyzioterapeutka cvičit se Štěpánkem, za mnou chodí psycholožka z mobilního hospice Ondrášku, která se mi snaží pomáhat, věnují se nám, věnují se i vlastně sourozencům od Štěpána. Ještě nachystáme inhalaci Štěpíku. Já moc na budoucnost nemyslím, protože v podstatě z fakultní nemocnice nám u Štěpánka nechtěli ani dát. A i když vy ho teďka vidíte ve stavu, kdy už v podstatě nekomunikuje, že si myslím, že určitě pár vitálních chvil doma zažil a že věděl, že doma je.